Tak zázemí máme, myslím si, dobrý, slušný. Samozřejmě vzhledem k tomu, že tady je 10 týmů, což je trošku zvláštní oproti jiným mistrovstvím, tak ty prostory nejsou moc velký, ale myslím si, že jsme se tam nějak poskládali a je to vyhovující a hala je krásná, takže si myslím, že jsme si zvykli a je to paráda. Je potřeba některé věci uskladnit, k tomu každý tým dostane přidělenou jednu klec nebo nějaké jiné místo pro uskladnění a tam se veškerý materiál, který není potřeba, během turnaje uskladní nebo uskladní se tam zásoby materiálu, který se postupně doplňuje. Musíme nosit roušky, ale jinak se snažíme tu práci dělat tak jako předtím. Ale samozřejmě tak je to nějaká pravidelná dezinfekce. To samozřejmě děláme standardně, i když covid není, ale nevím, třeba kluci mají každý svoje pití, svoji lahev označenou, s který pijou, tak to je třeba takový rozdíl, ale jinak si myslím, že ty podmínky jsou v zásadě standardní a hlavně se snažíme těm klukům to udělat tak, aby jim to nějak nestěžovalo ten život. Tak jedná se o třetí velký mistrovství světa U20, k tomu další dvě mistrovství U18, takže spolu už děláme nějaký čas, dobře se známe, doplňujeme se a myslím si, že nám to funguje ve prospěch kluků. Je to pro nás určitě velkou výhodou. Za pasem u kustodů najdete i vysílačky. Je to inspirace od ostatních týmů, běžně používají Švédové, Kanaďani. A pomáhají nám hodně, protože tady ta hala, nebo většinou haly, kde se pořádají takovéhle turnaje, jsou opravdu velké. Informujeme se o tom, když je někdo něco potřeba, jeden jde do skladu, potřeba něco přinést, ad hoc nějaká informace, takže v tomhle nám to pomáhá. Na střídačce je používáme k tomu, protože tady v Kanadě se těžko dostává z jedné strany na druhou k tomu, abychom si předávali informace. Jeden běží pro výstroj třeba do kabiny, tak si řekneme, co je potřeba, aby jsme se nahradili a nemuseli se složitě k sobě dostávat přes trenéry. Já se starám o brusle, broušení bruslí, takový ten základní servis kolem výstroje a brácha má na starosti praní, nějaký občerstvení pro kluky, přípravu kabiny, uklid a tak. Takže asi takový základní rozdělení, ale samozřejmě se doplňujeme navzájem, když je potřeba zaskočit, tak jeden udělá druhý, jeden zase to první, takže to nějak funguje už standardně. Letos to funguje tak, že nám nejvíce pomáhá doktor, pomáhá nám s takovým tím servisem okolo hráčů, občas dělá pití, připravuje ovoce a pomáhá s věcma, které jsou ad hoc potřeba. Dál jsou tady kluci, fyzioterapeut Lukáš Helm a kondiční trenér Martin Iterský, který také pomáhali nám se stěhováním věcí. Jsou tu kruce, když je něco potřeba, když třeba nemají své práce tolik, tak nám pomůžou s tím, co je v tu chvíli zrovna potřeba, dojít třeba zrovna do toho zmiňovaného skladu, přinést nějaké věci. Martin se stará o doplňky, o suplementy, o výživové doplňky, které klukům přiděluje, tak to nám taky určitým způsobem pomůže.